Bodem pátý je žádost o odkoupení pozemku v lokalitě nad Koupalištěm. Tak, já bych tuto záležitost přečetl celou, nebudu říkat zpátky. Zastupitelstvo města číslo 12 vzalo na vědomí žádost pana Josefa Fortmajera, bytem Pernerova 391/10, Praha 8, o odprodej městských pozemků, parcelní číslo 618/6, Kámoletky o výměře 16 187 m² a 1156/6 u Lipčice nad Vltavou o výměře 12 064 m². Zastupitelstvo města souhlasí se zpracováním znaleckého posudku ve výši ceny daných pozemků v místě obvyklé a nákladové studie zasíťování dotčených pozemků za účelem rozhodnutí o dalším postupu. Jako podklad ke znaleckému posudku byl proveden průzkumný vrch a geologický posudek. Výsledkem je zjištění, že do hloubky 8,5 metru se nachází komunální skládka, která je na tehdejší dobu odborně zajištěna vrutěsným záklopem. Pod ním se nachází kyprý neutněný materiál neustálených geotechnických charakteristik v dlouhodobě pokračujícím procesu degradace. Při narušení záklopu hrozí nebezpečí krátkodobé kontaminace podzemních vod v celé oblasti pod skládkou. Vzhledem k výše uvedeným rizikům není vhodné pozemky prodávat a pro zajištění bezpečnosti je vhodné provést změnu územních plánů na veřejnou zeleň. K bodu otvírám diskuzi. Jestli chcete nějaké podrobnější informace o té skládce, můžu poskytnout. Já bych se tady ptala na nějaké, ani ne tak informace, protože jsme podklady dostali, dostali jsme geologický posudek, dostali jsme odhad tržní ceny a dostali jsme nějakou důvodovou zprávu. Zeptám se teda nejprve, ty tři věci na sebe úplně nenavazují. Geologický posudek byl zadán na jeden z těch pozemků, o které se jedná. Chci se zeptat, proč byl zadán pouze na ten pozemek 1156/6. Tak byl zadán pouze na ten pozemek, protože ten vrt něco stojí samozřejmě. A takhle to bychom tam mohli dělat třeba 10, že jo, stalo mi to 10x tolik. A protože mám nějaké informace zhruba o pamětníku, jak asi ta skládka vypadá a kde by měla být té skládky největší mocnost, tak jsme měli ten posudek v tom místě, kde je největší mocnost té skládky. Ale ty závěry se zobecňují na oba dva ty pozemky, i když tedy říká to, co to... Víme, že ta skládka sahala až na ten druhý pozemek, a v podstatě, pokud se bude dělat změna územního plánu, tak v rámci těch průzkumů by se mohly udělat ještě levnější, podstatně levnější kopané sudy na hranici té skládky, aby se určilo, kde přesně ta skládka. Třeba do metru, do dvou metrů je trošku drahé pozvat jednou sudu. Dobře, nicméně prostě je to zobecnění. Zadání bylo zpracovat jako geologický posudek na jeden pozemek. Tak jeden pozemek, ono katastrálně jsou to dva pozemky, ale jako jedna lokalita je to jedna skládka. Kdyby tam bylo třeba 10 pozemků. Průzkum mluví o jednom pozemku. Ano, na tom místě, na tom pozemku geolog vždycky označí prostě souřadnice GPS a označí číslo parcelní, ale ten průzkum je pro tu lokalitu té skládky. To už je jenom technická věc, že tam napsal číslo parcelní. To říkáte vy, že to je průzkum lokality. Ale ten geolog napíše číslo parcelní. Pokud by on měřil na 10 metrech čtverečních, napíše to číslo parcelní, na kterém on vrtal. To má takové jako pravidlo. Pak pokročím dál, pak je odhad tržní hodnoty. Ten tady pracuje už s těma oběma pozemky. Vychází z toho geologického průzkumu, který je teda jeden pozemek. A zásadní věc, co jsem si tam při tom pročítání zjistila, nebo prostým čtením zjistila, že
Pan odhad se vychází ze změny územního plánu číslo 3, toho pozemku 618-6, kdy ten pozemek označuje, že to je zelený. A přitom ten pozemek je určen bydlení. A naopak navazující změna územního plánu, kterou teď se zahájí, to se chce vracet na zelený. Já si myslím, že to je velmi zásadní chyba. Prostě pan odhadce se nepodíval na platnou změnu, na platný územní plán a vychází ze špatných údajů. Já si myslím teda spíš, že předpokládal, že na těch pozemcích se nedá stavět, protože jakékoliv kopnutí do země, vytváření sítí a tak dále naruší ten úrodistý zákon. Počkejte, pan Adam se vycházel z toho, že se na pozemcích nedá stavět a proto použil špatné. Nevím, jako co použil, jsem u toho zpracování nebyl, ale... V podstatě, když jsem to s ním konzultoval, tak jsme mluvili o tom, že na těch pozemcích by se nemělo stavit, takže možná, že to bylo takto. Ale já si myslím, že to není tak úplně směrodatné, protože my ty pozemky asi nechceme za 80 Kč prodávat a v dalším materiálu se řeší změna územního plánu, kde se vlastně by se mělo vymezit, která část těch pozemků vlastně bude zeleň, která část možná po nějakých dalších průzkumech zůstane stavební a pak by se ty odhady dělali samozřejmě, pokud bychom to chtěli prodávat, dělali znova. Takže... Když teď nám říkáte, že ten odhad, který jste nám předložil, ten materiál, který ale není ani obsáhlý, je poměrně třeba si ho přečíst, že ho stejně k tomu rozhodnutí nepotřebujeme. No ne, nepotřebujeme, ale my asi nebudeme v tuto chvíli ty pozemky prodávat, takže prostě nemusíme hledat, jaká cena je. Ale rozhodujeme se o tom, zda ty pozemky. Prodáme panu Fortmayerovi, protože my v tomto bodě, řešíme prodej, že pan Fortmayer požádal o prodej pozemky. Než jsme mu ty pozemky chtěli prodat, než to rozhodnutí, jestli by se o tom záměru vůbec padlo a my bychom to tady vyvěšili dopředu, tak jsme si řekli, že by se měl udělat prostě posudek, vejší té ceny a biologický průzkum. V té době jsme ještě nevěděli, že to dopadne, jak to dopadlo ten biologický průzkum. Jsme se tvářili, že ty pozemky jsou stavební. Mimochodem mě tak trošku napadlo, že tvůrci územního plánu změny číslo 3, nebo v podstatě, když tento pozemek měnili na stavební, nevěděli, že tam je obrovská skládka. V tom pamětně si to docela vidím, že jsem si dal tu průzkum, že jsem pamětně. Co asi? Ty podklady, nebo respektive ta jedna informace je podle mě velmi důležitá a je chybná. Přebírat informace ze změny územního plánu číslo 3, když se platí změna územního plánu číslo 5, je a na to stavit rozhodnutí zastupitelstva. Prostě to považuji jako velmi zásadní chybu, pokud bychom se nad těmito... Já řeknu vám, nevím, jestli odhad si udělal chybu nebo neudělal, to jsem s tím ještě nekonzultoval, to slyším teď, ale rozhodně to není, že na tom budeme stavit rozhodnutí zastupitelstva. Rozhodnutí zastupitelstva stavíme na úplně jiné skutečnosti, což je prostě ty pozemky neprodávat ani panu Fortmayerovi, ani nikomu jinému, když se udělá změna územního plánu, jestli se vůbec někdy budou prodávat, protože tady hrozí opravdu nebezpečí, že kdokoliv by na tom cokoliv chtěl dělat, byť si hloubit třeba bazén, tak naruší ten ochranný prostě zákon. A dobře, a to teda navazuje to, že při narušení záklopu hrozí nebezpečí dlouhodobé kontaminace podzemních vod v celé oblasti a že ty pozemky nejsou vhodné k výstavbě. To je závěr geologického průzkumu, nebo respektive to je dotaz, protože já jsem se v tom geologickém průzkumu nedočetla. To je, můžu říct, že třeba i názor můj včetního zkušenosti, že geologický průzkum z hlediska stavby konstatuje, že ta stavba je v pohybu a že je nestabilní. Tak když jsme tam to místo pro ten geologický průzkum vysekali moučovačem, tak jsme zjistili, že to byla vysy rovná plocha a že najednou jsou tam takovéhle hůby, prostě jak se to sedá. Takže geologický průzkum zjistil nevhodné zakladání. Další, co zjistil průzkum, je ten odborný úrodistý zákon. Opíšu vám, proč je to tak, protože třeba jsou tři typy skládek, když budu říkat se spojit. Jedna skládka je regulos, kde je folie dole, kde je folie nahoře. Skládka je 100%, téměř 100% zajištěna. Další taková skládka je roztoká, kde teda ta skládka byla celkem živelná, ale byla pouze drenáž.
ale už to bylo po revoluci a ta skládka se zaplnila fólií a na to se dala zamina. To znamená, že ta fólie má tu funkci, že se strážkové vody postupně během dalšího kruhu dostávají do té skládky a nevyluhovala se ty věci, protože tam je komunál. Ale co to bylo dřív komunál? To bylo všechno. To mohly být léky, to mohlo být jakákoliv firma, jakékoliv jedy tam mohly být. To znamená, že není žádoucí, aby tam strážkové vody postupně to vtlačovaly do spodních vod. Může to být 5 let, může to být 10 let, ale někde se to může projevit. Takhle třeba roztoky přišly o pitnou vodu, když penicilinka vyvážela na stráně jenom léčiva. Takže tam se dělala fólie. Tady v tom případě ještě nebyly ty technologie té fólie a na tu dobu udělali velké akvizice, což to byla Cigelna, kdo to dělal, když to vůbec nevědělo. To znamená, že na tu dobu velice odborně udělali silný jílovitý záklop, což je dneska stejný i na bazénní jíl. Na to dali ještě jako drenážní vrstvu, aby přece jenom některé vody, které se dostanou na tu jílovitou vrstvu a nestály na ní, aby stekly potom oblém těleso té skládky dolů. A na tom je velice velká, metr až metr a půl, vysoká vrstva zeminy, která to kryje mechanicky a které roste zeleň a ta zeleň zase tu vodu odvádí prostě žilovým farem. Takže ten kryt je sice z jednoduchých materiálů, ale je velice dobře udělán. Ještě poslední dotaz. Při vědomí toho, že je to městský skládka, zadávaté geologický průzkum, proč jste tomu zadavateli v tom zadání nedali tento dotaz, zda je zda výstavbou rodinných domů může dojít k poškození pozemků položených níže, nebo zda je na těch pozemcích vůbec vhodné stavět. My jsme se dozvěděli až na výstupu toho průzkumu, že tam je skládka, 100%. Mohli jsme tušit podle nějaké... Vy jste tušili, že tam je skládka, to jste sám řekl. Ano. Já se ptám, proč to zadání už nebyl tenhle ten dotaz. Pokud je v místě skládka, je možné na tomto místě stavět, doporučujete to, nedoporučujete to, protože teď vlastně z toho vyvozujete, vyvozujete závěry, já chápu, že máte vzdělání, poměrně patřičné, já jsem studovala s jednou školou, ale přesto bych si nedovolila dělat tyhle ty závěry, protože nejsem geolog. A myslím si, že by bylo nejjednodušší zeptat se geologa už na tom začátku, dát mu tohleto zadání. Řekněte nám, zda byla ta lokalita těch pozemků, který se to dotýká. To tam možná nenapsal, ale to říkal, jsem vlastně potom napsal závěr. Můžete mi to přečíst? Pro využití pozemků výstavby objektu pro individuální bydlení by bylo potřeba zřejmě vynaložit značné náklady na stabilizaci ploch. Na stabilizaci ploch, ano. To ale neznamená, že by při výstavbě došlo k kontaminaci podzemních vod? No to by se musel případně zadat hydrobiologický průzkum, který by nám to řekl, ale já si myslím, že za tolik jsme schopni to střebat, že víme, že prostě bychom si do toho neměli pokud. Ale to se bavíme o biologickém průzkumu, v tom to není. Právě, že odhad ten, že je motička dopozorovala něco, co v biologickém posudku není. Na základě podkladu biologického. Ale tam je takového, že napsáno není. Ježišmarja, myslím, že si to zbytečně děláme vědu, když ta věc je jasná a jednoduchá. Byl zadán geologický průzkum, který říká, co tam je. A samozřejmě, že myslím, že máme dost inteligence na to, aby jsme si to přeložili, co tam tedy můžeme dělat. Když nám tady posudek říká, co tam je, tak vím, co tam můžeme dělat. A tady se mám vysvětlovat daleko sáhle, že bychom tam neměli dělat nic, aby jsme neohrozili spodní vody půl celý čas. A to jsou, pane Matejku, vaše závěry. Ale předmětem bodu číslo 5 je rozhodnout, co s tímto pozemkem, protože se přihlásil občan Fortmayer, který chtěl si to zakoupit jako stavební pozemky. Na základě vašeho zadání z minulého zastupitelstva proveden a nebudu diskutovat jakékoliv, počkejte, nechtěl mě domluvit, posudek. Jdete v tom principiálně, jestli toto prodáme nebo neprodáme. My navrhujeme, aby se toto neprodávalo, tento pozemek, aby tam vznikla zeleň. Nic jiného to já ne. Já bych ráda reagoval, pane starosto, na to, co teďka jste řekl, protože aby si kolegové uvědomili, jak to na poslední zastupitelstvo probíhalo a jaké byly požadavky z naší strany týkající se souvislostí s navrhovaným odkoupením pozemku panem Fortmayerem. My jsme navrhovali, abychom provedli, pozadali
nějakou studii nebo variantní řešení možností využití těchto pozemků. Tento návrh neprošel, naopak prošel návrh paní doktorky Lužové, která požadovala toto finanční ohodnocení a tak dále. Jediným výsledkem, kterého jsme dosáhli tímto finančním ohodnocením vadným posudkem pana inženýra Kmotečky, protože skutečně jsem přesvědčena, že tam je tolik chyb, že jeho vypovídací hodnota je velmi nízká, jsme dosáhli toho, že jsme snížili hodnotu městského majetku. To je jediný výsledek, který jsme teďka dosáhli. Nevíme, co s tím pozemkem a pozemkama byste chtěli dělat. Víme jenom, že teďka mají jakoby městskou hodnotu. To je jediný výsledek, který jsme teďka získali. Nevím, jestli je to ta hodnota, kterou jsme chtěli mít. Já si můžu dovolit to shrnout, tak jak to já chápu. Tak na minulém zastupitelstvu nám rada města doporučila odsouhlasit prodej těch sponek pozemků panu Fortmajerovi. My jsme se proti tomu postavili, že tady nebyly podniknuty nějaké kroky bez zjištění ceny zasíťování hodnoty těch pozemků a vůbec záměr, co by s tím město chtělo dělat a nechtělo. Teď máme druhé zastupitelstvo, kde rázem rada o 180 stupňů otáčí a doporučuje zastupitelstvu neprodat ty pozemky. Na základě geologického posudku, který teda zadala sama rada nebo teda město, který teda zjistil, že pozemky mají téměř novou hodnotu a z toho důvodu mají být převedeny potom následně ze stavení pozemku na zeleň. Ano, to myslíte, že je špatně ten postup, nebo ne? Já to nerozumím. Já si myslím, potom přijde třetí krok. Říká, se 180 stupňů. Nám zase rado to už je spekulace. Bude pozem převeden na zeleň. Ten obrat 180 stupňů je proto, že jsme zjistili geologickým posudkem jednak, že ty pozemky jsou nevhodné zakládání a jednak, že je tam nebezpečí ošetřit těch vod. Prostě. Proto je obrat v tom. Vidím se, že to prostě vůbec někdo dala jako stavební pozemky. Když jsme mluvili k tomu, protože má někdo zájem o pozemek, proč já jako majitel pozemku si dělám na vlastní náklady studie, to se říkalo i přesně pozemku, no tak konstrukty geologické a další. Průzkum geologické. Ano, takže ten samý případ se týkal pozemku, který byl prodán společnosti RHG na nemocnici, kdy vlastně na základě díky tomuto průzkumu město zjistí, nebo já jako majitel zjistím, že ten pozemek má daleko nižší hodnotu. Ano. A pak si nakládám. Já si myslím, že... Průzkum je špatně. Já si myslím, že pak, když tady je nějaký zájem, se okoupí. Takže ono pár. Veškeré informace. Takže mu zavřeme a on nás pak bude soudit a budeme vracet peníze ušlé náklady. Ne, počkejte, nezapomeňte tam. Majitel přeci ví, jak to s tím pozemky je. Pak když by tomu nevěřil, tak si může udělat studii sám. Pak když je mu nabídnuta nějaká cena do pozemek a on jí napadne, že ten pozemek má pozemek daleko větší hodnotu, je to předmětem dalšího jednání a dohody. Ale já přeci nebudu jako majitel pozemku někomu předkládat nějakému zájemci úmyslně nízkou hodnotu pozemku. To jsou takové dedukce, že vám opravdu nerozumím. Já budu říkat na nějaké plány. Pokusil bych se, ale tady jako je to hůj, tak dokončím. Jako majitel, který teda jako zájem se o ty pozemky, má případně nějaké plány a případně jestli, že zjistím, že na té obrazi se nakládá nějaká zkrátka, která by tady bylo zmíněno v dalších tom, mezi sebou náklady typu nějaké sanace, případně zpevňování a tak. Tak se podle toho potom zařídím. Ale to, pro nás je prioritní teďka ty pozemky ochránit v zájmu města. My přece za každou cenu je nemusíme prodat. A jelikož tady je jedna věc je stabilizace staveb, kdyby tam postavil stavby na pilotech, provrtal to celé skrz naskrz, to je jedna věc. A druhá věc je, že my bychom jako město, jako orgány životního prostředí taky neměli vůbec dovolit, aby se tam cokoliv dělalo. Pro nás je prioritní to neprodat, provést další průzkumy v rámci změny územního plánu a pak se teprve rozhodovat, jaké části jsou prodej a jaké části se musí stavit, se musí uchránit, aby do nich nikdo nekopal. To je přece prioritou. A jestli jsme si pozemek snížili cenu nebo nezvýšili, to je úplně nepodstatné. Ten odhad není soudní, ten odhad je tržní a když není zájemce na tom trhu, když to nechceme prodávat, tak ten odhad dneska je nadbytečný, protože je možné, že jsme taky mohli říct po výsledku toho geologického průzkumu, ale to bylo zadáno současně, že jo. Jsme mohli taky říct po geologickém průzkumu, pane odhad se už to nedodělejte, protože je to nadbytečný. A můžu se zeptat na základě jakých
jste doporučili, že budete si potom nějaký prodej? Na základě toho, že někdo to před rokem 2005 dal do územního plánu jako pozemky stavební, aniž by si ověřil od pamětníků, a je tady spoustu pamětníků, kteří vědí naprosto, že tam byla skládka, tak si neověřil, že tam je dal tam první stavební pozemek. To znamená, že kdyby si to na minulém zastupitelstvu nenapadli, že si město nezjistilo ještě další údaje, tak by se pravděpodobně došlo k odsouhlasení, že ty pozemky budou nabídnuty k prodeji panu Fortmajerovi? Já si myslím, že ne, že by jsme ten posudek stejně dělal, protože nemůžeme prostě, pokud máme jediného zájemce, tam se jednalo záměr, a nemůžeme prostě, pokud máme jediného zájemce, ty pozemky prostě prodat za cenu, kterou si třeba učí on, že jo. No, pokud tady bude 10 zájemců, můžu to prodat tomu, kdo má nejvyšší cenu. Ale jakož to byl velice specifický prodej, tak jsme se na to chtěli pečlivě připravit, na tu jeho žádost, ne, že mu hned vyhovíme nebo nevyhovíme. Tak, další dotaz. Dobře, a stejně, jestli to můžu ukončit, tak teda nerozumí tomu fakt, že tady zastupitelstvo nemá doporučit pozemky prodej. Jak to souvisí s tím, že je nutné pozemky zasažené skládkou převádět z územního plánu do veřejného? Kvůli ochraně těch pozemků. Kvůli ochraně, protože pokud ty pozemky budou stavební, tak je nebezpečí, že tam někdo na to může stavit. Pokud budou stavební, tak bude nebezpečí, že o ně bude pořád dále někdo žádat. Třeba. Ale město samozřejmě ví, jestli je chce prodat nebo nechce, že? To na to budeme, neprodat. Ještě k tomu můžu na závěr jako věc. Já vítám to, že byl zpracovaný geologický průzkum. Myslím si, že to trošku nešťastně zadám, že tam měly být nějaké dotazy, na které by ten geolog přímo mohl odpovědět. A myslím si, že v momentě, kdy jste obdrželi odhad tržní ceny těch pozemků, který, jak jste říkal, pane tajemníku, se zadával současně, tak v momentě, kdy ten odhad té ceny jste obdrželi, tak jste si jej měli pořádně přečíst, abyste zjistili, že pan odhad se pracoval se špatnými údaji a poté nám tento podklad vůbec nedával, aby jsme vůbec nedošli k těmhletěm nějakým. V momentě, kdyby jsme měli pouze geologický průzkum, který by říkal jasné věci, tak by, myslím si, že tato diskuze možná vůbec nevznikla. Ale v momentě, kdy dostaneme odhad ceny pozemků, opravdu se špatnými vstupními údaji a s nějakými dedukcemi na závěr, tak nemůžete neočekávat diskuzi a dotazování. V pořádku. Můžu přistoupit k usnesení? Já bych když dovolíte za nás a zastupce celé za Lučický občanský spolek k tomuto bodu přečetla naše stanovisko. Stanovisko zastupitelů za Lučický občanský spolek projednání žádosti o odkoupení pozemku v lokalitě nad Koupaliště pozemky pracovní číslo 1156/6 na straně území Lučické a 618/6 na straně území Lehky. Zastupitelé za Lidický občanský spolek VOS nesouhlasí s postupem projednávání žádosti o odkoupení městských pozemků. Předložená důvodová zpráva a návrh usnesení označuje bez relevantních podkladů pozemky za bezcenné a neprodejné. K tomu vyplývá vadný posudek, který vychází z chybných a zavádějících předpokladů a údajů. Těmi jsou například chybné zařazení pozemku parcelní číslo 618/6 v katastrálním území Letky do typu funkční plochy podle platného územního plánu ve znění po změně číslo 5. Ze všeobecňování údajů geologického průzkumu na oba městské pozemky, přičemž průzkum byl zadán pouze pro parcelní číslo 1156/6 v katastrálním území Letice a proveden jedním vrtem centrální části pozemku, který sám o sobě není obecným ukazatelem stavu podloží pozemku. Chybné uvedení napojení pozemku na místní komunikaci v ulici Uprychu. Kalkulací nepodložené odhady nákladů na zakládání potenciálních budoucích staveb. Náklady na odstraňování nálezových dřevin, které jsou ale i rozsáhlejší postupné výstavby běžné. Vytváření dílčích nepodložených a nekažlivých závěrů, například, že jsou pozemky fakticky neprodejné, když máme uzájemce. Porovnávání ceny z pozemky z úplně odlišné funkční plochy, pole, zahrady, stady, vinice, platná OPD, ta územní plánovací dokumentace takové využití na výše uvedených pozemcích vůbec nepřipouští. Na základě chybných vstupních údajů totiž nemůže dojít zpracovatel odhadu tržní hodnoty pozemku Inc. Motička k relevantním závěrům, které by měly sloužit pro významné rozhodování na zpracovatel. Odůvodnění návrhu usnesení počítáno se změnou územního plánu, která ale zatím nebyla projedena a ani schválena. Dále jsou tvrzeny skutečnosti jako nebezpečí kontaminace podzemních vod, které nejsou dovrženy závěry geologického posudku. Toto riziko není geologického posudku vůbec míněno.
těchto důvodů navrhujeme stáhnout tento bod dnešního jednání zastupitelstva a přivedeme toto stanovisko uvedu zápisu z jednání zastupitelstva číslo 13. Tak děkuji. Podle jednacího řádu tohoto zastupitelstva budeme hlasovat o protinávrhu. Ten protinávrh ještě asi pořádně přečtu. Přečtěte. Zastupitelstvo města stahuje bod číslo 5/13/2016 jednání zastupitelstva číslo 13, které je připraveno s antiponost odkladí. I nákladová studie dosvětování pozemku uložená usnesení zastupitelstva číslo 3/12/2016 pro zřejmé a zásadní faktické chyby předložené posudku inženýra Matičky. Takže, jak jsem už řekl, budeme hlasovat proti návrhu, já osobně, protože často se mohli zdovolit jako na osobní, která tady mám, proto jasno, považuji zdůvodnění za tendenční, místy nepravdivé a budu hlasovat proti tomuto protinávrhu. Takže kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu? Pět. Kdo je proti? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, devět. A kdo se zdržel? Původní návrh, který zněl, byl to návrh číslo 5/13/2016, zastupitelstvo města do doby provedení změny územního plánu nesouhlasí s prodejem pozemku parcelní číslo 618/6 v KU Letky o výměře 16 187 m² a 1156/6 v katastrálním území Lipčice nad Vltavou o výměře 12 064 m² a pozemky zasažené skládkou převede v územním plánu do veřejné zeleně. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 9. Kdo je proti? 3. Zdržel se? 2.